Že vítejte u dalšího videa. No do prdele, ono to je vlastně moje první video, tak všichni se zvedněte u pocení tlustí buřty, běžte si zaběhat a až uběhnete svých 10 metrů, tak se vratne, dejte mi like. Odběr se zvonečkem Omega Lul, ale ještě dřív než se na toto video vrhneme stejně jako vlček do školky tvojí sestry, tak bych rád upozornil na to, že v tomto videu si pokusíme na 3D tiskárně vytisknout model Cybertrucku. Jdeme na to. Omega Lul, celý timelapse tisku zde nemám, protože timelapsy jsou na hovno. Poté co máme vytisknuto, tak jdeme barvit. Já vím, že nejsem zrovna žádný umělec, ale zapojil jsem do toho všechny umělecké věci ve svém těle, tak neserte vysrát.